Dámy a pánové, naším dalším hostem je Františka Čížková. Neuvěřitelně upovídaný muž. Pardon? Že jste neuvěřitelně upovídaný muž. Upovídaný muž, já jsem, ano. Ale od toho je tady Jan Kraus, aby měl setnul. Na vás nemáte, ne? Na vaši akčnost. No, to je Vítek Hradilů. Ale... Už vím. Ano. Františka Čížková, ta zase se specializuje na módu a hodnotí módu jaksi pro časopis nebo pro noviny Blesk, ale hodnotí jaksi ze svého pohledu subjektivního, což ani jinak nejde. Ano. Jak jste na to přišla, že by vás tohle bavilo? No to přišli spíš jiný než já. Jo, no tak někdy jste to dělala, ne? Nebo věnovala se tomu? No tak až takhle ne, já jsem se původně věnovala módě a dělala jsem jí. Promiňte. Vítku! No, dobrý, jako promiňte, že, jo, ne, promiňte. Já jako on ztratil úplně zábrany, no. No. A ona tady má partnera a tady se k divákům, že jsou mu nesympatický, jako zákulisí, tak aby jsme se odsud ve zdraví dostali, jo, no. Jo. Ne, promiňte, takže vy jste se tomu věnovala už dřív? Já jsem se tomu věnovala dřív a věnovala jsem se tomu, jako řekla jsem krát tomu oděvní výtvarnice nebo navářka. Ano. Jako to je úplně jedno, a protože tady u nás v Česku a to až do současnosti. Nejsou moc na módu podmínky. No, ale tak vy na druhou stranu tím, jak to píšete, tak často ty dotyční popudíte. Oni jsou na to některý lidi hákliví, že jo? No, protože... tak to nemají tolik prožívat, že jo? Ne, ale tak některý lidi, znáte to? Některý lidi se oblíkají, aby je ty druhý nepomluvili takzvaně. Každá kritika, a to je jedno, jestli kritizujete filmová, divadelní, kritizujete jako nějakou muziku, tak já kritizuju módu, nebo píšu si ten svůj názor na ty outfity, na ty stylingy a na modu vůbec. A podstatně bys tu kritiku podepřel nějakým argumentem, proč si to myslíte. A to si troufám říct, že dělám. A ty, kteří jsou nesouhlasy, a je to furt subjektivní, tak by zase měli mít argument, jako když mi říkají, že jsi blbá, tak jako musím říct, no, proč jsem blbá. Dejte mi ten argument, třeba příklad. Ano. Napíšete, má nevhodnou sukni, protože... Ano. A teď napíšete, protože má hnusný nohy. No tak, tak já jsem diplomatičtější. No ne, ale tak jako ona vám napíše svůj názor, mám nohy pěkné. To je smeč, který nelze vybrat, že jo? Tak to je, no ale že tam je to vachrlatý. Tak si řeknu, no tak jako já samozřejmě bych jí to měla vrátit, tomu, že tak jako jistá. No ale já vám dám příklad teďko, módní třeba, jo? Já mám rád černou, koukám, že vy taky chcete napít taky, no, že jo? No, na vodičku, myslím. On, co tady je Hradil, tak tady je Žízeň. No. Ale vy máte ráda černou, já mám taky rád černou. Ano. A také jsem šel jednou celý černý po Praze a zastal mě takovej pán, asi taky takovej přes módu, a říká, proč jste celý černý? A já říkám, to je moje věc a kdybyste mě nechal, bylo by to lepší. No, a on mě řekl, berete druhým světlo. Tak to nebyl přes módu, to byl přes něco jiného. Myslíte, že spíš tady k Hradilově? No neřekl mi, že beru taky jako subjektivní názor. Samozřejmě, tak to teraz ten tady dneska bej, ten by po vás šel. To ano. Do toho jsem se dočet, že to není dlouho, co vás porazilo auto. No to už je 3 roky, to pak ještě nějaký jiný nehody. No ale to teda při vaší tělesné konstituci je ohromný, jak jste se z toho dostala? No tak já můžu to říkat, protože někde mi z toho dostali jako a bylo to, no, jako... Bylo můžete to, říkat, kde vás z toho dostali, tak u Koláře jste nebyla asi. Měla jsem tam jít, ale, měla jste tam... ale vy jste měli v obsazíno trošku a... A vidíte, a nakonec to bylo lepší, že jo, no? Ne, skončila jsem u pana primáře chodu. Pak jsem někde se dozvěděl, že říkáte sama, že jste překonala mentální anorexii. To je taky, to je špatně, já vůbec jako zaprvé jsem nic nepřekonala. Ne, a... jako máte to pořád?
A prostě jak se to projevuje? Ne, ale jako... Kde kdo? Tady v sále jí má. Dneska mám hosty, co všichni napadají diváky, ale... Začal to Hradil, ne, Monika, ne, ale tady Vítek začal, aby taky, že kde kdo. No, ale máte asi pravdu, kde kdo to má. Jako, to slovo mentální je strašně jako důležité. Ne, já tomu nerozumím, proto no, tak já vám to řeknu. Slovo mentální je jako neuvěřitelně důležitý. To není o tom, jestli máte 30 kilo, nebo 50 kilo, nebo 100 kilo. I při 100 kilech můžete být mentální anorektik. Opravdu? No jasně, že jo. No ne, ne, protože to je tady v hlavě. No. A vy neustále řešíte kalorie a kolik toho sníte a kolik jako máte kilo a furt se vlastně zabýváte něčím, že byste se vůbec neměl zabývat, protože ta potrava měla být samozřejmostí a samozřejmě by se to člověk měl regulovat, protože buď má pocit hladu, nebo má pocit hladu. A no to ale... je ta mentální anorexie, že tady... Že na jako to myslíte? Přesně tak, to není a o to tom, kolik vážíte. A to vy máte pořád, že na to myslíte? Když se najíte, tak si řeknete, tak Tak poslední, a to nebudu říkat proč, tak poslední, dejme tomu, měsíc, jako dva ne, takže... Vlastně jsem se z toho dostala, ale jo, jako... Jako máte výčitku, můj, no, že... Můj druhý ex-manžel, my těch 17 let, co jsme spolu byli, a tak jsem se vypadla takhle, tak mi neustále říkal, že jsem tlustá, jako jo. A když vám to ten chlápek říká 17 let, tak tomu i uvěříte a máte a myslíte, pocit, že to je od toho? Určitě, to jsem přesvědčená. To jako... Vítku? Já si jak bychom pomohli tady Františce? No zkrátka, aby zabila toho prvního, no. No ne, ale tam... druhýho. No, druhýho, no. Pardon, já jsem tady nevěděl, no. Který to říkal. Jo. Tak radši, oba tě klid, ne? Přesně. Ale bolí vás něco ještě? Mě bolí všechno. Jestli vám to nevadí, dáme si v zákulisí čísla na sebe a no, hned určitě, zítra volejte. Jako... No ale co by se tak mělo, čím by se mělo začít? Vy nevíte, jako, ale my jsme co riskujete, co děláte, jako, tako, když mi tohle nabízíte. Ale to je... jako ono, jich je tam dost takových trošku svých, myslím, způsobem ne úplně v centru té psychologicky známé jaksi štace, ale já myslím, že s vámi něco provedeme. Se těším. No, nezní to moc optimisticky. Jestli vám to nebude vadit, já bych si, on, pan Kraus, začne chodit s nějakou kyčlí ke mně, že bychom to tak propojili všichni tři. Všichni, dvě, no, jo, vy to máte, on to má před sebou. Já s tou kyčlí nikam nepůjdu. Ne, to je ne, já mám kyčle v tak dobrým stavu, že zejména dneska se mi to zlepšilo. Dneska jsem na ně poprvé pomyslel a obě řekli... Ne, ale Františce byste mohli, ono je po havárii, že jo? Ale ježišmarja, samozřejmě je rádi, to není problém, dáme si no, ne, tak, v zákulisí hlavu. Jste měla zlomeniny? Zlomeniny jste měla? Několik jsem měla, prasklou páne, roztříštěný tady to, ale utržený vůbec... koleno. No tak to je obdivuhodný, jak dobře, jak si působíte, že tak koordinovaně jde. To svalstvo, pomoh, že jo, asi jste se vrátila ve svalstvem do dětství. Že jste si to skoordinovala. Myslíte? A já právě jsem chtěl, aby nám Vítek poradil, co byste si mohla dělat doma zatím, než půjde jestli Františce... Já už nepůjdu. Ti tady vidíte, ne? Ale jedničku v sedě. Já ji potřebuji v různých jiných. Já vám pomůžu. Já to zvládnu, to zvládnu. Tak. No tak já vám podržím pití. Františka, vstane Vítku a podíváme se. Já... Mě tady lezou šroubky. Tamhle, vy jste to neslyšeli, paní Františce, zprava lezou šroubky. To je ideální pro mě. Merkur dotáhnem v nebo bez problémů. Já jsem šťastná. Řekněte, Františko, kde vás bolí třeba? To bysme tady byli dlouho. Tak ty hlavní ohniska. Ty hlavní ohniska. Máme tady Vítka, on se na to hned může podívat. Tady? Ne, tady, myslím jako... Říct, co s tím, ne, furt špotáková, železný. Tady Čížková. Já taky naslouchám svýmu tělu. Ale naslouchejme svýmu tělu s tím, že budeme spolu naslouchat vašemu tělu. No to bylo ideální. No, a to je to, začne tím, že řekne, co jí tělo říká. Ano.
Františko, třeba, to je to, co nám Kraus to závidí, taky říkat, že si na sebe dáme vizitky a sejdeme se. Kraus nám to závidí, protože on je... On je kyčlař, no. Ale nemě zajímalo, jestli je na to nějaký takový... Ne, je, ale... pro všechny případy doma si udělejte Honzo, teda. Honzo, zcela vážně, musím pacienta vidět. Teď mluvím vážně, musím pacienta ale jenom vidět. Tak bajvoko, když řeknu, tadyhle mě bolí třeba někde u těch tvých kyčlí, tak... To je ta podložka. Co s tím mám dělat? Ne, ta podložka není, to je navlnění jenom. To je navlnění a na prostatu. To je navlnění a na prostatu. No. On sem přišel s tím, že já mám něco s kyčlem a s prostatou. Jsou jediný moje dva zdraví orgány. Honzo, bez urážky. To víte, nebo si to myslíte? To vy. No tak to jo, já jsem myslel, že si to jenom myslíte. Ne, kyčle dvě, prostata jedna, se všema pořád rozmlouvá. No, a oni říkají, Honzo, nestarej se, dobrý. No. Ale když chci pomoct tady dámě, která je po úrazu... Děkuji. Já dám Frančice na sebe kontakt a můžeme se sejít. Třeba na to kouká v televizi pak nějaká dáma, která je taky po podobném úrazu, taky je takhle plno ohubená. Ale tak Jeničku, my jsme placený od klientů, od pojišťovny, ať přijdou. To je kruťárna. No ne, tak já myslel, tak Františka, jste slyšel Vítku, jí bolí kde co, no tak... Kde co je skvělý termín. Jeničku, my se spolu v šatně teď svlíknem. Já tomu přestávám úplně rozumět. Ne, já tomu naopak začínám rozumět. Ale takhle funguje medicína. Ne. A Kraus, aby nebyl z toho špatný, tak se svlíkne taky. Tady, přišel s tím, že se tu svlíkne, vyhrožuje tady lidem s tím. Říkal, představte si, že jste všichni svlečený. A já ještě... A žrali jste česnek, která... Já ještě v noci zavolám Kolářovi. Ale... Jo. Mám strach, že přijede, když se budeme svlíkat. No. Ale třeba Moniku jste hodnotila, Františko, někdy? No, hodnotila. Jo. No, tak jako Monika patří k těm vypákům, který se neustále jako hodnotě. Jo. A ještě ke všemu. Jako a jsou vypáci, co se nehodnotí? Většinou jako velmi dobře oblečená, což nevím, do jaký míry. To jste mě úplně překvapila, já vždycky chci, jak jsem hnusná a všechno špatně. Hlavně to... Ne, já respektuju vlastně, i když někdo jako hodnotí oblečení, protože mě třeba je upřímně jedno. Já na to, abych někam šla, tak si vždycky pomůžu třeba si, nebo ne sama, ale vždycky mám... požádám o pomoc stylistu. To mě jenom vždycky jako mrzí, a to teda mě mrzí, a to jste napsala vy, že... že třeba, jako když hodnotíte oblečení, tak to chápu, ale vlastně mě třeba mrzelo, že jste napsala, že jsem bez talentu, bez šarmu a že to doháním něčím, tak jsem si říkala... Tak to, ale to jsem nenapsala já, nebo mluvíte jako, že já jsem deník? No, to tam jste byla po tím napsaná. Opravdu? A no, tak jsem si říkala, já to chápu a chápu, že se hodno... A pak se mě jednou mrzelo, protože Ilona Čáková měla svatbu a to by mě právě zajímalo, proč se hodnotí svatba, když já chápu, že když by šla někam zpívat, takže se to jako skritizuje, i když teda dobře, ale když je to svatba, tak je to přece soukromá jako její věc a i kdyby měla květák, tak je to její věc. Tak to... Jsem na té svatbě byla, ta svatba byla soukromá, byly tam prostě fotografové tak, různě jako takhle, poschovávaný. Počkejte, jako Moniko, mě to hrozně mrzelo, protože vím, že tu Ilonu to trápilo. A byli jsme asi dvě z té branže na té svatbě. A... Co, kolik máme času? Ne, tak když mám možnost se zeptat. Moničko, přesedněme se, já bych se časem. Vím, že ty Ilu to prostě ohromně slušelo a my půjdeme to... domů a vy tady... A prostě byla to jako škoda a myslím si, že svatba je jako soukromá věc a byly z toho dva články. A to jsem si řekla, že vás nemám ráda. No, že prostě kritizovat někomu svatbu, to už je jako moc. Tak, abych to nějak uvedla na pravou míru, ať váma nebo tady publiku, tak jsou věci,
který samozřejmě, jako tu takzvanou moní policii, což je termín, který nenávidím, takový ten týdenní, tak to si jako vybírám já a pak jsou věci, které samozřejmě dostanu od šéfa, které tím se nevymlouvám, jako samozřejmě zadání. Všechny svatby, který, protože zrovna Ilony, kterou mám ráda, tak tam jsme ani paparazzi nelezli jako přes plot. A abych to řekla vůbec obecně, tak většina svateb, o kterých Blesk píše, tak to tím i svatebčanům tak trošku jako jim přidá na tu hostinu a tak trošku tam zaplatí, jakože tam je. A něco jiného je, já tam jsem od toho, abych jako hodnotila jako nevěsty, jako šaty. Tak to, a to jsem tady říkala na začátku, mě jsme mohli uzavřít, je zbytečný to jako nějakým způsobem jako prožívat, protože je to moje jako subjektivní kritika a když si jako pro Boha myslím, že ty šaty nejsou úplně tak, jak by měly být, tak to napíšu. I se vším, že potom samozřejmě slyším všechny jako tyhle jako ty výhrady a chápu, jako, že třeba nevěsta je z toho jako jemně zitřená. No ale já zase je to show business. Já byla nevěsta, stejně. Františka Čížková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Schanobu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.